jaderná loď, která bude zásobovat střední Evropu. Čínský investor už s vedením města podepsal memorandum o spolupráci a vzniknout má až 250 pracovních míst a součástí má být i zpracovatelský závod a výzkumný ústav. Katka Němcová, Evropa Děkuji, v vánoční cukroví letos pokraží, může za to prudké zdražení másla. Polska od června zdražila o více než 7 korun. S cenou cukroví může podle dnešní Mladé fronty dnes zahýbat také rostoucí poptávka.